Určitě velkým, velkým překvapením a velkým potěšením zároveň. Už jsem byl vlastně s manželkou doma a plánovali jsme, co budeme vlastně dělat takhle po sezóně klasicky a najednou mi volal pan Špaček a říkal, ať vlastně přijedu na srastaj na ten kemp a jsem za to hrozně rád. Takže jsem byl dost překvapený, ale zároveň šťastný. Plánovali jsme dovolenou, jak říkáte, a manželka byla na jednu stranu ráda, že jsem se dostal, že jsem dostal tu pozvánku a ještě má dost školy, takže aspoň má teďka čas dojít všechny resty, takže i to možná přišlo vhod. Asi souhlasím, myslím si, že lepší sezónu jsem zatím neměl vlastně v extralize a celkově v dospělé soutěži a jak jsem říkal na začátku, jsem za to hrozně, hrozně rád, že jsem dostal pozvánku tady na ten kemp. Byla to hodně velká cesta do neznáma, nebo jste tam přece jenom z mládežnické kategorie měl nějaký hráček, s kterýma už jste někdy nějak mužstvu byl? Já si myslím, že taková cesta do neznáma to nebyla, protože vlastně většinu kluků znám z extraligy a ty, co ne z extraligy, tak z těch mládežnických národních srazů, tak s tama znám většinu kluků taky a jediné, koho jsem neznal, tak byl asi kluci z KHL, kromě Sklendy. Určitě je to jiný level, byť teď vlastně jsme nebyli dlouho na ledě, já i někteří ostatní kluci jsme nebyli dlouho na ledě, tak má to větší náboj určitě než v klubu nebo než v těch mládežnických kategoriích. Je to jiné, všichni už jsme nějakým způsobem vyzrálejší a ten hokej se posouvá stále dopředu, takže je to určitě rozdíl. Ano, souhlasím s tímhle a sám si to říkám, že chci jít postupně kruček po kručku a budu hrozně rád, když se dostanu třeba i na další kemp a pak na další a uvidíme, co se stane, ale chci jít takhle, jak říkáte, krok za krokem. Ještě už jsem to říkal minule, je to teda zahraniční angažmá, ale ještě si to nechám stále pro sebe a budu to stále tutlat. Ano, bavili jsme se o tom i s agentem a taky říkal, že počkáme na to, až to řekne klub první a necháme tomu takhle volný průběh. Tak zemi bych snad mohl prozradit, je to Finsko. Ano, bál jsem se s klukama, co hrajou finskou ligu, ať mi dají nějakou radu, nějaký tip, jaký je to rozdíl vlastně českého extraligy, protože jsem zatím nikdy v zahraničí nebyl. A sám jsem na to zvědavý, uvidíme, jaké to bude, ale hrozně se těším. Ano, chtěl jsem se posunout i jako hokejově a i v osobním životě. Vlastně nějakou změnu jsme si řekli, že si uděláme s manželkou a i když tam bohužel se mnou nebude muset dostudovat, ale myslím, že to zvládnu i sám tam a hrozně se na to těším. A myslím, že to je logický krok. Přece jenom se můžu posunout tam ještě v různých dovednostech, jako je bruslení a je to přece jenom jiná liga a uvidíme, jak mi to vyjde, ale těším se. Anglicky si myslím, že umím obstojně, takže
tomu jsem se nějak extra nevěnoval, ale finštinu, no, tam je to docela průšvih, ale věřím, že se nějaké základy naučím. Už jsme se bavili jsme se už loni o směrem nějak k Finsku, ale měl jsem ještě obci v Litvínově, kterou mi uplatnili, a pak během sezóny jsem se snažil vlastně podat co nejlepší výkony v týmu a co nejvíce pomoct Litvínovu a udlat i sám osobně nejlepší sezónu. Z toho osobního hlediska se to povedlo a pak už jsme začali řešit právě to Finsko nebo celkově cizinu. To upřímně ještě nevím stále mi nedali vědět, ale předpokládám, že to bude taky takhle nějak červenec. Vy jste říkal, že manželka musí dodělat školu tady, takže bude to i změna v tom osobním životě, kde teď jste spolu žil, a pak to je trochu vztah na dálku? Ano, bude to i pro nás taková nová zkouška, vlastně, že manželka tam se mnou bude třeba například jenom do září, pak se musí vrátit do školy. Pak asi zase na Vánoce přiletí a potom zase budu sám, takže i pro nás to bude taková zkouška, ale věřím, že to oba zvládneme. Co dělá žena za školu? Dělá pajdák v vysokou školu v Ostravě, má poslední ročník, takže občanku tělocvik studuje jako obor. Budete vy doma paní učitelku? Ano, ještě sám se mám co učit, takže třeba mi ještě něco naučí nového. Teda to má aprobaci základní školy, ne? Nebo to bude učit na nějakým klubu? Myslím si, že to má prostřední a druhý stupeň na základních školách. Jo, a tak tělocvik byste nepotřeboval, ne? Tam ne, možná spíš ta občanka by ji trošku haprovala. Já děkuju moc za ty hodiny. Taky děkuju, naschledanou.